poločase jsme skvěle bránili a v druhém poločase jsme dovolili Pardubicím hlavně šestkama se dostat do zápasu. Myslím, že nemám spočítané fauly, kolik to bylo na fauly, takže to vůbec nebudu komentovat, budu se držet toho, co říkal Benáček minule, že jsou tam nějaké pokuty, takže jsem rád za to vítězství hlavně. Já si myslím, že pro nás tohle to bylo skvělé utkání, jak už z pohledu koncovky. Myslím si, že první poločas bohužel jsme nedokázali zastavit Amese v obraně pick and rollu. Výborně nám zhazoval míče nebo rozhazoval na perimetr. Ale musím souhlasit s koučem, druhý poločas jsme přidali v obraně. Škoda jen toho, že jsme měli hrozivé procento střelby z dálky. A myslím si, že ta koncovka už byla o 6, škoda, že ten faul byl písknutý od Kotyho, tak jak to bylo, a bohužel to už se nedá zvrátit, ale tak to bylo. No, v podstatě momentálně jako se teatrální gesta, který vyburcovávají diváky k větší agresivitě, mají trestat technickou. Nicméně z mé strany to byl čistý pocit zklamání toho, že jsem viděl, že v tu chvíli jsme to utkání ztratili. Jako, já nevím, jestli ta technická, já jsem ani nevěděl nejdřív, že jsem ji dostal.